Velké žernoseky si užili celý adventní víkend. Připravena byla samozřejmě jako na jiných místech mikulášská nadílka pro děti, zpívání kolet a slavnostní rozsvícení vánočního stromu. Ve velkých žernosekách ale pamatují v tomto období i na ty dříve narozené a tak obec tradičně uspořádala také zábavu pro seniory. Každý rok pravidelně myslíme na naše seniory a organizujeme jim posezení a setkání se zastupitelstvem, a aby se pobavili, aby jim bylo veselo, předáváme dárečky a prostě se s nima tady setkáváme a připravíme jim hezkou atmosféru. Takže i to se dnes koná v našem kulturním domě. Senioři se baví, jsou tam přítomni. Připravili jsme jim jako dáreček kalendář na rok 2016, kde mají všechny akce, které se v průběhu roku v obci organizují. Krásné záběry na naši krásnou krajinu, takže věříme, že tento kalendář je potěší. A v podvečer v 17:30 připravujeme také už tradiční rozsvícení vánočního stromu. Takže v 17:30 se i u nás ve velkých žernosekách rozsvítí strom. A je to právě dnes, protože my ctíme našeho patrona svatého Mikuláše. Náš kostel je svatý Mikuláš, takže právě na Mikuláše vždy ten vánoční strom a ten advent tady prostě si připomeneme a je nám tady vždycky hezky. Na vánoční období chystá obec ještě tradiční a oblíbené zpívání kolet s dětským sborem Vinohrádek v kostele svatého Mikuláše a letošní rok bude přímo na Štědrý den po loňské velmi vydařené premiéře v centru Velký Žernosek opět k vidění živý betlém se zvířaty. Do nového roku proběhne po svátcích ještě jedna sportovní akce, a sice tenisový turnaj o pohár starostky.